Dobrý den, já se jmenuji Jakub Eberle, jsem politolog a pracuji v Pražském ústavu mezinárodních vztahů. Informační chaos, to je vlastně pojmenování pro situaci, ve které se dnes pohybujeme i díky rozmachu nových technologií a sociálních sítí. Je to situace, kdy jsme doslova zahlceni informacemi. A ty informace mají velmi rozdílnou kvalitu. My na jednu stranu můžeme získat do svých mobilů během několika vteřin zpravodajství od těch nejlepších světových zdrojů, ať je to BBC, CNN, New York Times, a díky tomu mít velmi dobrý a velmi kvalitní přehled o tom, co se ve světě děje. Jenže na druhou stranu, my do těch mobilů, třeba přes sociální sítě, také dostáváme spoustu informací, které nemusí být důvěryhodné, můžou být zmanipulované, můžou být zkreslené, můžou to být cílené lži, takzvané dezinformace. A my se mezi tím musíme sami aktivně rozhodovat, kterým informacím uvěříme, a to dá spoustu práce. Někteří lidé říkají, že za ten informační chaos můžou zejména některé nedemokratické státy, Rusko, Čína, které šíří svou propagandu, dezinformace, cílené lži a tím pádem útočí na naši pozornost. Tomu se právě říká hybridní nebo informační válka. Má to být vlastně jakási obdoba války, která se vede o naši mysl, o naši pozornost, o naše přesvědčení. Nicméně pravou příčinou toho informačního chaosu, toho zmatení, jsou podle mě spíše technologie a jejich rozmach. My se teprve učíme orientovat v tom novém světě sociálních sítí a rychlých informací společně s nějakou společenskou nedůvěrou, kterou tady v posledních 10-15 letech všude na západě máme. Méně věříme politikům, médiím, vědcům, a proto jsme otevřenější tomu hledat nějaké alternativy, čeho se dá dobře zneužít. Bezmocní určitě nejsme. My si ty informace například můžeme ověřovat. Můžeme se aktivně ptát, z jakého zdroje pochází. Třeba Česká televize bude důvěryhodnější než anonymní řetězový e-mail, který nám někdo přeposlal a vůbec nevíme, kdo to byl. Kdo je autorem toho textu? Je to nějaký respektovaný novinář nebo vědec? A nebo je to třeba někdo, koho vůbec neznáme, nebo tam autor úplně chybí? Také datum bychom měli hledat a ověřovat. Jestli ta zpráva vyšla včera skutečně, nebo jestli to je 5-10 let stará zpráva publikovaná úplně v jiném kontextu. Ale my se také můžeme a máme ptát, třeba kdo je vlastníkem nebo provozovatelem těch konkrétních novin, toho konkrétního rádia, jestli nemá třeba svoje vlastní obchodní zájmy, třeba nám chce prodat více párků nebo chce těžit více uhlí, které mohou zkreslovat to, jakým způsobem o zprávách mluví. Může to být i jiný stát samozřejmě. Také bychom se měli ptát, proč třeba na svém Facebooku, Twitteru nebo TikToku vidíme některé zprávy a některá sdělení pořád dokola, třeba pokud se nám líbí, a nevidíme jiná. A pak si aktivně hledat třeba ten jiný úhel pohledu. Co bychom především neměli dělat, je se nějakým způsobem nad ně povyšovat nebo je poučovat, říkat jim prostě, že jsou hloupí nebo zmanipulovaní. Nikdo nikoho ještě nepřesvědčil tím, že začne tím, že mu řekne, že je hlupák. Co dělat můžeme je, že my můžeme třeba nabídnout, že si společně tu, kterou informaci ověříme. Mami, tati, teto, strejdo, pojďte si prostě sednout a pojďme se podívat, odkud ta informace pochází, jestli dohledáme ta jména, která tam jsou citovaná, jestli se ty věci staly a jak. Zároveň je potřeba si uvědomit, že dezinformace jsou často založené na nějakém zrnku pravdy, že oni parazitují na nějakých reálných problémech. Je pandemie covidu, lidé mají skutečný strach o svoje zdraví. Zdražují se energie, plyn, elektřina, léky, jídlo. Lidé mají strach, že nevyjdou. Lidé pociťují spoustu nespravedlností. A potom pro ně je často jednoduché pojmenovat tyto nespravedlnosti tím, že budou věřit nějakým razantním sdělením. Nějakým sdělením o tom, že někdo je chce okrást, že někdo je chce nějakým způsobem ošidit, že vláda jim lže, Brusel jim lže. A my bychom měli být schopni uznat, že lidé často mají reálný důvod a právo být naštvaní. A když to uznáme, tak se nám možná lépe podaří vybudovat nějakou atmosféru důvěry, ve které potom můžeme společně hledat, co je skutečně pravda a co pravda není. Zájemcům bych doporučil česky třeba knihu Petra Nutila
média lži a příliš rychlý mozek, podcastový rozhovor o dezinformacích s antropoložkou Marií Heřmanovou, případně dnes už kultovní seriál Černé zrcadlo Black Mirror, který krásně zobrazuje a pojmenovává právě různé úzkosti, strachy a těkání té doby informačního chaosu.